Tož tolik by nás bylo, kdyby všetci vydrželi. Dnes je to ale trochu jináč. Některý odešli a některý zase i došli. Po většinu poradu už budou zpívat jenom ti, kteří zpívají ve sboru v dnešní době a za chvilku zaspívají pěsničku Kolikrát se má Kačenko. Nejak podrobně predstavovat zboreček žen z Lipova by bylo nosení dreva do lesa. Svojím zpěvem a upraveností potěšá a každý porad ozdobí. Poprvní jsme zpívali zborečku v roku 2005, když měl 10 roků v poradu Bože milý Bože. Od té doby si na pozvání pomáháme a dnes je na radě zboreček, který zaspívá Usuty horičky. Hrát jim bude horňácká cymbálová muzika Petra Galečky, která už je pojmem nejenom na Horňácku. V plném obsazení hrají s pojem víc jak 20 roků a táto muzika bývá i při nahrávání oboch CDček, které mužský zbor z Lipova vydal. První z roku 2003 se jmenuje Nám se porád co si zdá a predoňskému jsme dali název Hore hájem. Z oběch jsme samozřejmě vybrali písničky aj pro dnešní večer. Jednu z nich Nad javorinu ptáček zpívá a nějaké sedláské k tomu zaspíváme hned po zborečku a aj nám bude hrát cymbálová muzika Petra Galečky. A to štil teda Kolikrát se má Kačenko.